Kde scháníte takovýhle hezký, kde scháníte takovýhle hezký plakáty tady? Tak, detail. Kdy zmizí protekce? Jo. Umíme si a jde to říkat si pravdu z očí do očí? Jde, jednoznačně. Já si myslím, že u nás je to strašně jednoduché, jo. Protože já můžu vykládat, co chci. Že já prakticky dělám tu nejhorší práci. Já si myslím, že už ani horší práce být nemůže, jo. Než děláme my tady na té slevárny. Tak, že my jsme prakticky nepostižitelní. Co mě kdo může udělat? Neboj, nemám čeho. Dobře, no. Tak to horký. Ať se to zamří a... A myslíte si, že i tenhle ten pořad může k něčemu přispět, nebo ne? No rozhodně si myslím, že to aspoň ty lidi vyburcuje k tomu, že teda o tom budou přemýšlet, že by se něco mělo změnit a že nebudou si o tom jenom třeba tiše snít, no, že by to mohlo být lepší. Tane se 4 hodiny chválit na schůzi, ne? Pak něco odhlasovat a pak jenom podotknout, že teda víme o našich problémech a stejně problémy nechat narůstat dál. Takový schůze vy máte? No, takový schůze jsou myslím v celé republice. Takže si myslíte, že jestliže je dneska 9. nebo 8. prosince, že vás se ještě přestavba netýká? Nás se týká přestavba. Nás se týká přestavba od té doby, co to nešlo v Sovětském svazu. To je jednoznačně. Rozhodli jsme se v jednom podniku hovořit s lidmi nejrůznějších profesí na různých řídících úrovních o tom, jaký mají vztah k přestavbě. Naše volba padla na žďárské strojírny a slévárny ve Žďáru nad Sázavou. Požádali jsme odborníky, sociology, aby zde několik dní před natáčením provedli operativní výzkum na stejné téma. Nejprve jsme hovořili o nutnosti přestavby, o jejím smyslu. 77% všech dotázaných charakterizovalo naše národní hospodářství jako ekonomiku s velkými problémy. Co si představuju, že když budu pořádně dělat, že budu opravdu pořádně ohodnocena a když půjdu do obchodu, že si za pořádně vydělané peníze koupím pořádný zboží. Řekněte mi, jak je to u vás ve Žďáru? Strašný. Tady je vlastně z těch slévačů pomalu každý motorista. A když přijdete do mototechny a chcete dáme obyčejný mizerní těsnění do vodního čerpadla a řeknou vám vlastně, že teda není, nebo proč není, tak se člověk nad tím musí pozastavit, protože to jsou, myslím, nedostatky úplně zbytečný. A ty lidi to samozřejmě potom naštve a říkají si, proč máme trpět za takovýhle, dáme pracně, vydělávám kolik let na auto a teď teda nemůžu jezdit jen proto, že dáme někdo nezodpovědný, po čem si rozhodnul, že teda to děsnění třeba není. Já bych řekl, že byly dost velký nedostatky v řízení. Například u nás v kovárně nás nutilo vedení, aby jsme šetřili třeba s energií. A na druhé straně zase, když jsme nevyčerpali stanovené množství plynu, tak jsme za to byli potrestáni, penalizováni. A to jsou právě ty nedostatky, které by měla ta přestavba odbourat. Já nevím, z které strany to vzít. Jsme asi všichni moc pohodlní na tohleto. Čas, doba nás to naučila. Třeba vezměme nějakou tu nivelizaci platů, teď to existuje, to je skutečnost. Ať ten člověk ať něco vytvoří nebo nevytvoří, všichni mají vlastně skoro stejně. A k čemu to vede potom? No k čemu to vede? No vede to k tomu, že potom ten, kdo by jako chtěl něco dělat navíc, no tak to nebude dělat, no protože za to nic nemá, nemá nic toho. Asi třeba 10 dní měsíci paběrkujeme, nemáme co dělat a pak nás honí a makáme 16. A... No není možné, aby tady na pracovišti, kde lidi přijdou do práce, kde by měli přemýšlet, co zlepší, jak si organizačně já nevím, to uspořádat a tak dále, místo aby přemýšleli, jestli dneska, zítra nebo za týden se postaví do fronty na barevnou televizi, přece za svý vydělaný peníze,
musí si koupit, já nevím, to základní zboží. Přece není možné, aby bylo 40 let po válce a my tamhle stáli na barevnou televizi. Kdo z vás jste koupil pomeranče nebo mandarinky, když jdete z práce? Nic. V žádném případě nic. Kdyby nám nedovezla kolegyně kilo mandarinek z Prahy, tak jsme neobuknuli. Takže v Praze mají všechno, že? No, Praze je všechno. Nejsou dětský punčokáče, jo? Dětský boty, dětský cvičky, trenýrky červený, nic neseženete. Je to hrozně, ale jak chodím na vazonavých kaničkách. Ani neseženete, prášky na máčení. Je to pravda. Když potřebujete hřebíček, potřebujete šroubek, potřebujete cokoliv jiného, takovou prkotinu, která by v obchodě normálně měla vejít, tak není. Až tohle to bude, budu do obchodu, koupím si to, no tak budu vidět, že se teda něco mění. Ale zatím se furt nic nemění, víc je to, zatím je to obráceně. Co víc scháním, tak to i víc není. Ne, že se něco změní, ale že se musí změnit zákonitě. Protože pokud bychom jako pokračovali jako tímto stylem, tak se zahrabem tak, že už se z toho v životě nikdo nedostane. Rozhodnutí o vybudování Žďasu padlo před 40 lety v prvních měsících po únorovém vítězství. Podnik, který vyrostl na zelené louce, dal práci a rozkvět do té doby chudému kraji a zakrátko se zařadil mezi nejlepší a patří k nim dodnes. Dělníci mistrně ovládli řemeslo, technici a konstruktéři jsou uznáváni po celém světě. Ve Žďasu vyrostly a rostou progresivní a nebojácní řídící pracovníci. Žďas dnes patří mezi ty podniky, které beze zbytku plní úkoly 8. pětiletky. 93% dotázaných v našem sociologickém průzkumu plně podporuje přestavbu, berou ji jako zásadní a nezbytný úkol. Ale setkali jsme se zde i s nedůvěrou, s obavami. 63% z nich se obává, že se přestavba nedotáhne do konce, z čeho plynuly pochyby. Mně ještě vlastně není úplně jasný, co to konkrétně bude, co se z toho vyklube. To někde se musí začít, nebo to už se začalo přestavovat. Tady teda vlastně nevidím žádný nějaký konkrétní změny nebo něco takového. A co byste musel vidět? Máte představu o tom, co by se muselo udát, abyste si řekl, tak a teď přestavba začala? No mám, ale já nevím, jestli vám to mám říct. Narychlo všecko udělat, to asi ne. A pokusíte se vy sama pro to něco dělat? No já určitě. A co? No co? Co bude potřeba? Co například? No co například? Tak já nevím. Například je potřeba všechno dělat poctivě. A musí nám konkrétně říct, co od nás chcou. Taky. To je to, co jsem říkal. Taky důležitý, velice důležitý. Nikdo vlastně neví, co to je ta přestavba. Co to je přestavba? Ale ten dělník, já to opakuju, ten dělník to bytostně cítí, co to je. On asi, když je jasný, že kromě poctivý práce, co ještě po nás může být, že? 52% dotázaných viděla překážku při realizaci přestavby v lidech, kteří jsou v řídících funkcích na nejrůznějších úrovních a kterým dosavadní stav vyhovuje. Často se hovoří taky třeba o nedůvěře. Z čeho si myslíte, že ta nedůvěra především vyplývá? Z toho, že se něco jiného doposud se teda vykládalo a něco jiného se dělalo. Něco jiného se psalo a prostě něco jiného člověk narážel ve skutečném životě. Že v životě je to úplně všechno jiné, než jak se to předkládalo vždycky. Ono právě tím, že dřív normálně se víceméně všechno zaobalilo, nebo se furt všechno vychvalovalo, tak vlastně normálně lidi se naučili, protože jste se nemohla ozvat, když jste řekla svůj názor, tak jste byla špatná, tudíž normálně každý se víceméně naučil fakt mlčet. A dneska opravdu s tou přestavbou, kdy dneska by měla každý otevřeně říct svůj názor, tak vlastně dneska se lidi budou muset doslova učit nově myslet. My jsme jako národ mistři v mlácení prázdný slámy. Bohužel. Myslím, já tomu moc nevěřím. A víc teda dneska na lidi, kteří nám, já nevím, určitou dobu říkali, že jinak se nedá jít než tak, jak jdeme, že jo, dejme tomu 10-15 let, tak ty lidi dneska mluví o přestavbě, říkají nám, že tak se jít nedá, že se musí udělat přestavba. Zas jsou to ty samý lidi. Jestli je možný vůbec tomu věřit, jo? Protože něco jiného je program, něco jiného, jak se to bude dělat, že my žádné záruky nemáme, že by to
měl dopadnout dobře. Z čeho vyplývá ta vaše nedůvěra? 68. rok. Ten začal taky podobným způsobem, ne? Tam se to teda třeba zvrhlo tím, že to jako strana pustila trochu z ruky, jo? Rozbujela administrativa, byrokracie, letité problémy, dnes už překážky a také zdroj obav. Kolikrát už byly kritizovány, kolikrát už pohřbili dobrou myšlenku, pohyb dopředu. 32% lidí v našem výzkumu vidí jako největší překážku pro realizaci přestavby zakořeněný administrativní způsob řízení. Bylo to mezi v roce 52, byla pěkná karikatura v novinách, bylo to v práci. Sámečník jak piluje a tady jak mu sedí těch pět úřadů na té ruce, jak on vlastně je musí tahat. A mě by zajímalo třeba dneska, kolik by, jestli vůbec mu ty ruce neupadly. Já bych se třeba zmínil o jedné věci, konkrétní. Zavedli jsme od měsíce srpna brigádní formu práce a odměňování u nás. Celé to naše hospodaření by se dalo vlastně, já nevím, říct v jedné větě. To, co uspoříš na elektrice, na elektrodách, budeš mít menší ztráty tekuté oceli, za to dostaneš 10% prémií. To by bylo v pořádku, jenže co se nestane, už mě přišlo nahoru asi 30-stránkovej, já nevím, jak bych to nazval, kuchařka, elaborát, jak to máme všechno rozvádět, jak se to bude vykazovat, jde to až někde z ministerstva, tuším, ještě jsem to pořádně neproštudoval, ale zhrozil jsem se toho. Ukázal jsem to brigadírovi a ten říkal, hoď to do koše. Je toho asi 30 stránek a nikdo tomu ani nerozumí. S administrativním způsobem řízení je velice úzce spojena stávající organizační struktura národního hospodářství. 12% dotázaných vidí nebezpečí zde. Pro upřesnění, žďárské strojírny a slévárny jsou začleněny do koncernu Vítkovice se sídlem v Ostravě. Se teď dost jako diskutuje o funkci některých výrobně hospodářských jednotek a konkrétně vždy se to teda dost týká, to ve vztahu k Vítkovicím. Že přece jenom by asi pro nás bylo lepší, kdyby jsme byli samostatný národní podnik, jak to bylo dřív. Jako názory jsou na to různý, ale dost často se na to naráží. Myslíte si, že byste byli schopni pracovat sami? Myslím, že ano. No co očekávám? Třeba kdyby se mohl náš podnik osamostatnit. Tím pádem, co si vyděláme, by zůstal u nás podniků, tudíž by se mohlo zvednout určitým pracovníkům třeba vyšší platy, lidi by neutíkali z podniku a tím by to bylo pro nás, protože to bylo lepší, si myslím, že to bylo. Třeba od nás, co odešlo mladých lidí teda. Kvůli bytů. A důvody? No byty, když se ožení, tak teda fakt, jestli by mohl, když má splácet půjčku a tu rodinu živit, tak to není fakt možné. Když bere 18, tak není možný, že bude jít. Podnikům, třeba to je tedy, tam se mají asi určitě. A šikovní kluci. A kluci, no, tak jo. Podnik je furt hodnocený jako mezi nejlepšíma tím koncernu. Ale už tady dělám hromadu roku a nikde nevidím, že by se to na tím podniku projevovalo. V tým VHL se někdo veze, který schrabuje ty peníze a i na úkor Žďasu. No, je jasný, že ve Vítkovicích třeba platy jsou vyšší. Oproti nám. Jak je to? Ale dělají. Prosím, ale dělají líp. Ne, zřejmě děláme my. Přitom v odvodu na hlavu je prokázáno, že Žďas odvádí nejvíc celého VHL. Myslíte si? No, nám zisk konkrétně řekl zástupce Vítkovic na konferenci ROH, kterou jsme měli, odvádíme nejvíc. Tak nám přiznal, že jako podnik odvádíme nejvíc celého VHL a máme nejnižší výhody, jako nejmenší výhody, to znamená platy, máme nejniž, jo, a tak dále. Když se člověk sedí někde na té poradě, nebo jak jsou ty desetiminutovky, tak se tam čtou výsledky, tak podnik jako takový hospodaří dobře. Ale v tím celkovým VHE se to potom někde ztratí a na podniku to nikde nevidím. To zlepšení nebo něco takového.
Jak už jsme řekli, podle provedeného operativního sociologického průzkumu 63% se obávalo, že se přestavba nedotáhne do konce. Řada názorů, které jsme zaznamenali, vyjadřovala velkou nespokojenost s pomalým a málo hmatatelným tempem změn. Asi zde je třeba také hledat příčinu faktu, že 26% dotázaných označilo v 2. prosincovém týdnu přestavbu lapidárně řečeno jako mnoho povyku pro nic. Ty jsou pěkný. Aspoň některý teda. A já osobně si myslím, už je vynikající to, že vůbec to přišlo, že se to dalo na papír, ale teď je potřeba, aby se to taky urychlilo, aby se to uskutečnilo ve skutečnosti, aby ta společnost se posunula podstatně dopředu, protože si myslím, že za poslední roky jsme podstatně zůstali stát. To je pravda. Já si myslím, že se jenom mluví, a mluví se vlastně léta, a když se zeptáme tady chlapa na place, co se vlastně změnilo, nebo co se mění, tak ono vám většinou řekne, že se zatím nic nezměnilo. Přitom já si myslím osobně, že ty lidi u nás jsou na to připraveni, na nějaký změny. Protože každý to nějak bytostně cítí, že to potřeba je. Musíme, aby jsme nějak pokročili dál, aby jsme se světu vyrovnávali, doháněli, ale zatím nic nevidíme. Takže fandíte přestavbě? Kdyby k něčemu byla, tak jo. A kdy k něčemu bude? To se spíš zeptat těch, kteří nám tu přestavbu navrhují nějak, ne? Určitě to budou mít promyšlený. Berete ji za vlastní? Já myslím, že ano. A co jste pro ně ochotní udělat? Pro přestavbu jsme ochotní udělat dost. A všechno pro to, aby to bylo dobrý, jenomže já jako sám osobně si myslím, že to není možné. Že nic z toho nemůže vzniknout, protože aby jsme to, já nevím, já už jako bych šel do těch vyšších sfér, se stejnýma lidma, kteří, já nevím, to dělali a my jako říkáme, že až to kritizujeme, je to špatný, tak nemůžu tomu věřit, že ty a ty samý lidi, že to zase bude dobrý, že se můžou tak najednou obrátit, nebo já nevím, jsou schopni to zajistit tak, aby to bylo v pořádku. A proto tady vznikáme mezi lidma dole na tu přestavbu ta nedůvěra. Protože ono už, já nevím, dá se říct, že to běží od jara. A neudělalo se vůbec nic pro to. Ale co my pro to máme udělat jako my lidi? No my můžeme jako akorát slíbit, že to budeme podporovat. To je naša povinnost. Já myslím, že to mlčení je dost významný. Oni často naši lidé... Občas jsou pochybnosti, jestli to opravdu teda k něčemu povede. Jestli to není jenom nějaké prázdné řečnění. Jestli teda opravdu někdy po čase budou vidět nějaké výsledky. To je právě ono. A myslím si, že ono se říká, co se vleče, neuteče. A že někomu to vyhovuje, že se to vleče dlouho. Proto jsem říkal, že ten soubor toho opatření se vlekl 2 roky, až se uvláčel. Já si myslím, že nikdo z lidí nemá v sobě tak nevyčerpatelný optimismus, jo? Že teda by to jednou neskončilo. Já teda se počítám mezi lidi s optimismem, teda jo? Ovšem, nejde to do nekonečna, že jo? Každý čeká, že od 1.1.88 prostě nastane zázrak, ale on určitě nenastane, že jo? Musíme prostě začít okamžitě. Jestli někdo čeká až na přestavbu, takže je to nesmysl. Přece nikdo nikomu nezakázal pracovat kvalitně už dneska. Ta přestavba by měla přinést ten fakt, že ten, kdo tak nedělá, tak prostě nemůže mít takový hodnocení. Ale dneska prostě nikdo nikomu nezakázal, aby pracoval kvalitně. Přece. Začít třeba zde, ale začít. Dělat, nečekat. To byly nejčastější imperativy, které jsme slyšeli. Ale jak začíná přestavba? S čím je spojován začátek? A pořád se vracím zpátky k tomu, na co jsem se ptala. Kdy pro vás konkrétně začne přestavba? Já myslím, že mi to můžete říct. No, pro nás zřejmě teda začne tehdy, až se začne hejbat něco nahoře.
protože to bude muset být zřejmě taková nějaká řetězová reakce, protože jinak já to nevidím. Já nevím, co my konkrétně bychom tady mohli. No, musí, pokud normálně chcou, abych věřila ty přestavby, já teda osobně, já ji fandím. Ale pokud normálně ta přestavba musí, teda by měla být, tak teda musí opravdu začít to od zvrchu a převýchova až dolů, ale nikdy ne od spodu nahoru. Přesně. Tohle by dokázala i cvičené pamatky. Já neříkám, že něco začnou a my se zrovna opičíme po nich. Kdysi měli mistra, který říkal, ještě jsem neviděl zametat schody od spodu. Jde tedy o odpovědnost, ale každého z nás. Podnik dílna nemůže nic vyřešit za centrum a centrum naopak za ty, kteří řídí dílny, podniky, koncerny a mají odpovědnost za politickou práci, za vysvětlení a rozpracování úkolů. Projekt přestavby otevřel prostor, ale k naplnění tohoto prostoru je třeba začít organizovat konkrétní kroky a ty se stanou základem důvěry. Já si myslím, že to je právě ta otázka, jak jsme u toho zase zpátky, otázka k té odpovědnosti každého za to svý dílo, který musí se zodpovědat tomu druhému. To je ono a to se nedá odstranit ničím. Já se musím zodpovídat mistrovi za to, co vykonám tady, a on teda musí vědět, že já teda se neflákám, že za tu pracovní směru za těch 8 hodin jsou plně vytížené. Jo? To samý musí udělat vedoucí strojírny, výrobní náměstek, vedoucí kádrový oddělení a každý, kdokoliv tady má je v tým podniku anebo na jaký sféře teda pracuje, tak ten se musí zodpovídat z toho, jaký výsledek za těch 8 hodin pracovník za ním je. Mě, když někdo zadá, uděláš to a to, tak mu důvěřuji si v tom, že to dělám asi užitečnou práci, ne? U nich je to samý. Já jsem tady o to. Zamýšlete si teda, se to bude prodávat nebo nebude prodávat. A tady už teda chytnout ten začátek, teda vidět poptávku je potřeba. Dáme, tak už se na to specializovali. My jsme tady o tom, aby to, co nám někdo zadá a naplánuje, ne? Tak to, aby jsme udělali pořádně, ne? Ty dělníci taky za to nemůžou, že naflákají normálně tam nějakých krámů, nějaký hadry, který nikdo nekupuje. To je jasný, ale oni neví, jaký je průzkum trhu a takové věci, ne? No musí to přijít ze zhora. Odkud? Z té vlády třeba, ne? Jestliže vláda si naplánuje přestavbu, tak musí vědět, jakým směrem se bude ubírat. Dneska my nemáme možnost těch novinář se lidově selským rozumem dozvědět, co se bude přestavovat, jakým stylem to bude, co je špatný, co je nejhorší, co se odstraní. Za přestavbu zodpovídá vláda, ale stranické orgány jsou orgánama kontrolníma. To znamená, ty by pak neměli připustit žádnou odchylku a žádný soukromničení, žádný prostě skupinový zájmy a tak dál. Jestliže v tomhle článku prostě tenhle článek je brzda, tak bez ohledu, kdo tam prostě je, musí se ten článek zlikvidovat. A lidi, kteří tam jsou, se musí přemístit tam, kde prostě budou pro tu společnost prospěšní. Pokud se tohle nepodaří, tak výsledek bude stejný jako při všech předcházejících hospodářských změnách, které se prostě realizovaly a o kterých se hovoří, že nebyly úspěšní. Hodně se hovořilo ve všech kolektivech o tom, že snad nejdůležitější bude, jací lidé půjdou všude na čele přestavby, v první linii, a jakou podporu jim svými názory, svou prací dáme. Důležité je přesvědčovat, že vyčkávání, chytračení nemá nic společného ani s moudrostí, ani s odpovědností, ale dokonce, že je to čím dál větší riziko. Podle mýho názoru přestavu musíme dělat s průbojnýma lidma, protože ty musí mít odvahu a musí do toho jít s plnou verbou. Víte se, my jsme viděli řadu už besed v televizi kolem přestavby. Tam se mě teda aspoň překvapuje, jak často se tam objevuje v těch diskuzích taková dost veliká naivita, mně to připadá, těch lidí. Protože úplně každý má dojem, že to bude něco, od 1. ledna to bude platit a ono se všechno zlepší, dodavatelsko-odběratelské vztahy se srovnají. Ono to bude naopak horší, ne? Zejména v těch začátcích se to musí přeci ve velikých třenicích a ve velkých bolestech vyrovnat. Čili mně připadá, že nejvíc bude bolet, až si lidi s plnou váhou uvědomějí ty konce, ty dopady, že ten pohodlný život skončí. Co bude bolet? Co si myslíte, že bude bolet při těch změnách? No, především to, že by řada lidí z těch řídících mezičlánků měla odejít.
a to je největší úskalí asi, dokázat prostě to zabezpečit tak, aby ty mezičlánky přestaly existovat. Aby se neřídilo přes 10 referentů, ale aby to šlo prostě přímo, aby ten výsledek byl naprosto konkrétní, okamžitě vidět. Myslíš si, že všichni normálně lidi souhlasí s tou představou? Ale no to se přizpůsobí. A budou vidět. Podívej se. Jestli to bude to klapat, tak ty lidi se k tomu přidají. Když vidět, že to efekt to přineslo, tak nevím. Minimálně, nebudu říkat na procenta, jo. Ale dost lidí to bere jenom tak, že si přečte tady titulky v novinách a ani neví, co to ta představa vůbec je. To si myslím já. Další část. Jsou vyčkávači, jo? Až jak to dopadne, tak tam se přikloníme. No a další část jsou lidi, kteří prakticky tou přestavbou přijdou o zaměstnání, o postavení a o všechno. Že musí k tomu přijít. Musí přijít. Tak to je další část, takže nakonec zjistíme, že třeba jenom třeba 20% lidí je za přestavbou. Já si myslím, že člověk, který se poctivě musí živit, že musí být pro přestavbu. A každý člověk si dokáže v hlavě srovnat, co by mu ta, každý poctivý pracovník, co by mu ta přestavba měla přinést. Vyčkat a nebo jít do toho a riskovat, protože by se to musí něco stát. No, vyčkávání se nikdy nic nezískalo, si já si myslím. Že vždycky se říká, risk je zisk. To už nás naučila doba, to vyčkávání, protože ono, to už je mě taky pár roku, tak už pamatuju, já nevím, 50. leta, 60. leta, 70. leta. No a vždycky se to, já nevím, dalo nejak, teď to bude dobrý. No a my za 10 let zjistíme, že to zase není tak, jak bychom si představili. No proto je to opatrnictví, no. Už dneska se, já nevím, nechce někdo do něčeho pustit, protože na to může taky sám doplatit. My jsme už v takovém stavu, že o těch, co vyčkávají, se říká, ty jsou chytří. A u těch, co jdou normálně do toho, tak se říkají, to jsou blbci, ty se spálí. No já myslím, že návrh bude mít ten, kdo se bude snažit, kdo se to bude učit. Protože i tady ve Žďasu se říká, budeme podnikat. A kdo z nás to umí skutečně seriózně podnikat, to se budeme muset všichni učit. A nejenom jako obchodníci, technici. Umět využít výsledku, umět se toho chopit. Já si myslím, že v první řadě je potřeba, aby to začali dělat chytrý lidi. To znamená vzdělaná inteligence, aby dostala takový podmínky, aby se mohli realizovat, jo? Ne, aby tam někde za 17. inženýr roznášel po kancelářích papíry, jo, a takové věci. Ty bych ho hodnotil, ať makají, ale ať je to vidět někde, ne? A když oni vymyslí dobré věci, tak my je třeba dobře uděláme a dobře je prodáme, ne? Jaké musí mít povahové vlastnosti? Jaké byste si vůbec představili, že musí mít ten člověk, který jde na čele přestavby, který jde do přestavby, jaké musí mít povahové vlastnosti? Řekněte mi každý. Já začnu teda, můžu? Nebo jestli... Ne, samozřejmě, já si to promyslím. Je to těžké, nebo není? Je to těžká otázka. Já myslím, že by měl mít rozhodně vlastnosti některého z těch předních vývojářů, který se nebojí riskovat, dá do té konstrukce některé věci nový, který předtím nepoužil. Ono by pro ně bylo výhodnější použít to ověřený, to osvědčený prostě s těma starýma parametrama. Ale ona by skutečně dosáhl něčeho pokrokovějšího, něčeho modernějšího, tak musí některé věci riskovat. Nechceme dělat závěry, ani nemůžeme. Snad jen nejsilnější dojem. Přestavba má podporu. Má ji i v upřímně míněných obavách a v nabádáních k rozhodnosti. A ještě něco. S takovými lidmi jako ve Žďasu na úkoly přestavby lidově řečeno máme.